Pozvání do studia Ponte Reports dneska přijala jogínka Lenka Šuldesová. Dobrý den. Dobrý den. Jste jogínka, nebo kdy se z člověka stává jogín? No, to je těžká otázka hned na začátek. Já to vnímám tak jako jogín, anebo jako cvičitelka jogy. A nebo jestli opravdu, když v momentě já začnu teďko tady jako nějakým způsobem praktikovat jogu, tak jestli ze sebe můžu začít jako dělat jogína. To asi ne. To je nějaká cesta, životní cesta. Na jejíž konci byste se možná mohla nazvat jogínkou, ale já to takhle nevnímám. Neříkám o sobě, že jsem jogínka. Prostě žiju nějaký životní styl, který jsem objevila a možná se někdy na konci stanu jogínkou. jste mi tak hezky nahrála, protože jsem chtěla říct, že yoga by neměla být asi, že jo, jenom o cvičení. Přesně ono tak. Se to teď tak jako stalo hodně populární. Je to taky, já si dovolím říct, že až je to jako takový masivní sport, protože dneska každý, když chce být in, takže no, já si jdu zacvičit jogu, jako já jdu na jogu. Ale ono to asi není jenom o tom, že jdu na hodinku, hodinku a půl, dvakrát, třikrát v týdnu na lekci jogy a můžu o sobě říkat tedy, že jsem nějaký, nechci říct tedy ten jogín, protože jak jste řekla, je to život. Cesta, ale že teda mám nějakou, jsem nějaký cvičitel jógy, nebo že cvičím tu jógu, ani není to tak. Není to tak. Je to způsob přemýšlení. U nás je to nejznámější jako fyzické cvičení a všichni si jdou zacvičit jógu a ta jóga, popravdě řečeno, se neodehrává na jógové podložce, ale to se odehrává hlavně mimo jógovou podložku. Takže pojďte nám tedy jako přiblížit nějaký ten životní styl jogínský. Já bych řekla, že je to způsob přemýšlení, ale nechci se tady pouštět do nějakých filozofických prostě úvah, aby to nebylo pro posluchače moc příliš náročný. Tak je to nějaký stav mysli, kdy jsem v klidu a v pohodě bez ohledu na to, co se kolem mě odehrává. Ono se to hrozně lehce řekne, ano. Ale ono už se to pak hůř udělá. Ano, je mi tak. Jasný, že asi nemůžeme, když pomineme to, že spíme, ale nemůžeme být takzvaně 24 hodin denně úplně vyklidnění. Ano. A když zkrátka musíme fungovat úplně běžně, ano. Chodíme do práce, ale minimálně třeba alespoň na té lekci té jógy bychom se měli dostat do takového toho stavu, toho sklidnění ano. Té mysli. Ano, měli, ano. A to už je ale hlavně tedy předpokládám na tom cvičiteli té jogy, ano. Aby udělal takovou ano. Atmosféru. Ano, mělo by být, ano, ano. Takže jak má vypadat taková správná hodina jogy? Já budu úplný začátečník a teď půjdu někam na hodinu jogy a teď pochopitelně každý ten cvičitel té jogy je jiný. Ano. A jak já tedy poznám, ano, tohle je ta správná hodina jogy, takhle by to mělo vypadat asi. Je to i samozřejmě asi o pocitu, že jo? Já se tam budu muset cítit dobře. Tak v první řadě vám musí být příjemný ten člověk. Je to úplně stejné v každé profesi. Když budete chodit k nepříjemný kadeřnici, tak přestože vám udělá krásný účes a vy se tam nebudete cítit dobře, tak budete příště k jiný. To stejné je s lektorem jógy. Takže když jdu na jógu, v prvé řadě by mě měl být blízký ten člověk nebo na mě nějak příjemně působit. Tak a to prostředí tam samozřejmě taky hraje velkou roli. Hraje a nemělo by hrát, protože a zase se dostávám k tomu, že zůstávám v klidu a v uvolnění bez ohledu na to, kde jsem a co se kolem mě děje. Ale když někdo úplně začíná, tak rozumím tomu, že se rozhlíží, kde je, jestli se tam cítí příjemně, jestli je mu teplo, jestli mu není zima a tak dále. Takže samozřejmě to prostředí hraje nějakou roli. No a tak v těch evropských, nebo vůbec budu mluvit o těch českých podmínkách, se to odehrává tak, že ženský přilítnou, přesně jak to říkáte, z toho běžného života s těma nákupníma taškama, děpné s dětma v závěsu, tam odhodí podpatky a kostýmy, na chviličku si lehnou, dýchají, snaží se uvolnit a je to samozřejmě velká práce toho lektora, aby je dostal do nějakého sklidnění. Když už jste to zmínila, tak jak důležitý je tedy dech při té józe? Nejdůležitější. Nejenom v józe, ale právě v našem životě. Neumíme dýchat, že? Ne, nedýcháme vůbec. Jak je to možný? Jak se to mohlo stát? Hele, mně je jasný, já to beru z pozice ženský, která není žádná twigy. Takže my už jsme tak jako naučený, hlavně my ženský, že pořád zatahujeme to břicho, že? Hlavně se hlídáme, takže pořád vlastně, a tím pádem nemůžeme dýchat ano, do toho břicha. Ano, ano. Zásadní informace, kterou ode mě dostanou, pokud přijdou, a teď jsem chtěla říct, mluvit o ženách, protože převážně chodí ženy, tak tu zásadní informaci dostanou, zapomeňte na ty malý břicha.
Jednou provždy zapomeňte na ty malý břicha. Pořádnou merunu nafouknout, nadechnout. Je mnoho důvodů, proč jsme přestali dýchat. Cvičím taky hodně, nebo praktikuju jogu s malinkýma dětma a děti do 3 let nádherně dýchají. A mě to dojímá, jak nádherně dýchají. A pak někdy 4, 5, 6, 7leté děti, 10leté děti už nedýchají vůbec. A to nechci hovořit o tom, jak dýcháme my dospělí. Jak je to možný? Co se stalo? Nebo co se stane? Vlivem různých okolností. Je to hlavně stres, tlak. U těch dětí je to, že začnou chodit do školy a začnou dostávat různé úkoly a tak dále a tak dále. Takže celá ta břišní stěna se stáhne a přestáváme dýchat. Dýcháváme jenom do těch horních částí, což působí velké potíže samozřejmě na celý ten systém. Takže základ číslo 1 je naučit se dýchat. A vždycky říkám ženským, kdyby jsme celou hodinu leželi na józe a dýchali, tak uděláme pro sebe velmi mnoho. Jak by tedy ale měla vypadat tedy správná hodina jógy? Nebo lekce, budeme říkat lekce, protože většinou lekce. To teda hodinu a půl. Tak, hodinu a půl. Opět těch přístupů je velmi mnoho, těch cest jógy je velmi mnoho a taková ta tradiční, pokud budeme hovořit o všech technikách, které by ta lekce jógy měla obsahovat, tak rozhodně relaxační techniky na konec a na začátek. Bez toho není možné prostě začít lekci jógy, protože, jak jsem říkala, všichni od někud přilítnou a teď by se měli sklidnit a zvnitřnit a uvolnit, tak to je velmi těžké, takže začínáme relaxací, pak začneme nějakým jemným cvičením, které se nazývá průpravné cviky. Jsou to cviky, které jsou staré asi 1000 let. Můžeme se s nimi setkat třeba v rehabilitacích, takové velmi jemné cvičení. Když někdo přijde na začátek na jogu, tak si říká, pro boha, tohle to je prostě zvedání rukou. Je to velmi jednoduchý, ale je to něco, co to tělo uvolní a spružní. A jak já říkám, pružné může být do vysokého věku. Takže takový ty pravidla, co my máme nastavený, že to už pro mě není. Já už jsem starý, tohle už neudělám, takže tohle v józe vůbec neexistuje. No a pak přejdeme tedy k nějakým jogovým pozicím. Jsou asi nejznámější jogové techniky nebo jogová praxe. Jsou nějaké tělesné tvary, ve kterých se chviličku zůstává na několik nádechů a výdechů. Pak by tam mělo být nějaké dechové cvičení, možná meditační techniky a končíme vždycky relaxací. Je to tak tedy, že skutečně nikdy není pozdě na to začít s jogou? Samozřejmě, že ne. A já mám velmi široké spektrum, pokud budu hovořit teda o klientech, jak už jsem říkala, od 2,5letých až horní hranice je opravdu neomezená. Vidím tam velký progres u těch lidí, velký rozvoj, ale se samozřejmě záleží. Někdo chodí na jogu 3 měsíce a udělá ohromný skok a někdo tam chodí 15 let a pořád ho bolí záda. Jak jsem říkala, je to stav mysli. Je to prostě jisté přeladění se, pohled na svět nebo tak. Spousta z nás má jógu spojenou právě s takovými těmi různými krkolomnými pozicemi a asánami. A spoustu lidí to odradí. Ano. To si trošku zlobím na ten takovej mediální svět, protože ta yoga je takhle vykreslovaná, ať už v té moderní literatuře, nebo v časopisech, nebo i v jiných médií, kdy lidi nabídou dojmu, že ta yoga je jenom pro mladé a velmi pružné. Já se s tím velmi často setkávám, když někdo mi volá, že by rád přišel na jogu, ale teď mě pobavila jedna paní, už je jí 46. Říkáte, já už bych to dávno neměla být a nebo mám nadváhu, stydím se jít a tak dále. Takže bez ohledu na věk, bez ohledu na váhu, bez ohledu na fyzický stav, nemoce, zdraví a tak dále, může kdokoliv praktikovat jogu. Samozřejmě s přihlédnutím nějakému zdravotnímu stavu. Tak. Jo, vy jste byla třeba někdy v Indii, někde cvičit v tom ašrámu nebo takhle? Ano. Tuhle cestu jsem podnikla. Jak já říkám, po Indii už nikdy není nic jako dřív. Takže samozřejmě to bylo velké obohacení. A ano. Jedno z mých vzdělání je indické. Když tradiční. To srovnáte právě třeba, budeme tomu říkat východní, západní styl jógy, tak jaký je tam rozdíl? Tak v prvé řadě jógu praktikují v Indii více muži. Je to výsada mužů, což je překvapivé, protože v Evropě jsou většinou ženy, tak už tohle je zvláštní. V Indii nechodí do lekcí.
V Indii mají lekce jenom pro Evropany a pro západní svět, že oni tu jógu žijí prostě, je to součást každodenního života. Že ráno vstanu a udělám pozdrav slunci jako rituál, jako přivítání toho nového dne, naladění se. Sedím v klidu, ať mluvit o Ganga, nebo řeka Ganga, nebo u čehokoliv, a rovnám si myšlenky. Takže oni nechodí do lekcí, ale přesto jsou pružnější a klidnější než tedy, a taky neříkám, že všichni, není to dogma samozřejmě, než ten západní svět. A mě to fascinuje, protože já do Asie velmi často jezdím, teď teda to není možný, ale fascinuje mě, že velmi staří lidé v klidu a v pohodě sedí v podřepu, v sedu na patách, a přijde ke mně 17-letá slečna, je to pro ní nepřekonatelný prostě problém posadit se na paty. Přesto ale teď jste mluvila o tom, jak tady oni meditují, teď tady sedí u té řeky, to vypadá strašně hezké, ale musí přece taky někdy něco dělat. Jo, to samozřejmě. To je jasný, to je jasný. Oni žijou, to se nechci vypadat, aby to vypadalo nějak idylicky, že jogín v Indii je jako úplně top. Samozřejmě, všichni jsme stejní, oni žijí stejné problémy jako my, jenom jsou trošičku jinak vychovávaní, jsou vedení k tomu, že ten vnitřní svět je důležitý a že jestli hledám nějaké životní odpovědi na své otázky, tak je vždycky najdu jenom u sebe. Takže takový to zavírání očí, uvolňování, sklidňování, to tam je hodně. A pro nás, jako sedni a zavři si oči, to ne. No my to hlavně máme jako ztrátu času. Přesně tak. My pořád musíme být strašně produktivní. Přesně tak. A přijít a lehnout si na jogu, to je pro někoho zabiják. Prostě to, na to nemá čas, přesně tak. Jak je u toho jogínského stylu života, když už tedy půjdeme tou cestou toho jogína, jak je důležitá strava? Strava je jeden z těch střípků. Já vždycky říkám, že je to takový pucle, že neměla bych mít očekávání, že když začnu chodit na jogu, takže se všechno vyřeší v mém životě. To ne. Je to jeden z těch střípků. K tomu je dobrý upravit trošičku stravu. V Indii jsou hodně vegetariáni, a to nejenom jogíni. A tak zase žijeme v Evropě, tak a pro nás to maso. A zase záleží, někdo jo, někdo ne. Není to prostě příkaz, že jogíni nejedí maso, nebo já vždycky dávám příklad toho mého právě indického učitele jogy, když přijede do Bíliny, nebo když přijede do Evropy, tak vždycky říkám, dáme si kafe se šlehačkou, a on, jo! Takže řešíte taky jasně, jako jogu. Jasně, to je ten život, to je jasný, to je právě ten život. A vlastně ta cesta té jogy, to je život v radosti. Takže jestli je to pro někoho kafe se šlehačkou a pro někoho je to steak, tak je to všechno v pořádku. Kde se jakoby stala chyba v tom smyslu, že opravdu ten západní styl té jógy, mě to vždycky úplně děsí, já to třeba vidím i v Praze, tam už, my už to máme i tady, myslím, že v Teplicích, že taková ta různá fit centra už jsou v těch velkých nákupních centrech. Takže opravdu, jak jste to řekla, ty ženský tady prostě položí teď nákup, nebo půjdou potom hned na ten nákup, a oni tam jako vběhnou, teď si zacvičí tu lekci té jógy a zase jako běžej dál. Pro mě to jako není úplně yoga tady ano, to. No, není, tak no. Kdo není. To sem jako z toho východu, kdo to takhle jako sprznil s odpuštěním? Nebo kde se stala jako za chyba? To otázku, těžká odpověď. Obecně bych řekla, že zase se vrátím k tomu, že my neumíme vnímat sami sebe, neumíme se zvnitřnit, neumíme se stišit. Víme všichni a cítíme to z hloubi duše, že bychom se sebou měli něco dělat. Tak takový ty uvědomělí začnou chodit teda někam cvičit. A vím to sama podle sebe, když jsem začínala s jogou, že kdybych přišla tenkrát na tu jogu a oni mi řekli sedni si a zavři si oči a budeme tady takhle hodinu, tak už tam nikdy prostě nepřijdu. My máme hodně kult toho těla, takže když něco ze sebou budu dělat, tak budu pracovat fyzicky se svým tělem. A možná, když takhle začnu, tak se budu dál někam vyvíjet a budu vědět, že pro mě, že to tělo budu líp vnímat, když si zavřu ty oči. Ale to je až časem. A protože my potřebujeme ty klienty a potřebujeme, aby k nám chodili, tak je to takový,
jako pro ně přijatelnější, že si přijdou zacvičit. No, některý lektor to žene hodně do extrému, že je to fakt z toho fitko a je to takový to modernější pojetí jogy. A nechci říct, že je to špatně. Prostě každému vyhovuje něco jiného. Akorát, že tam neuděláte žádný ten posun, žádný ten vývoj. Možná budete mít štíhlejší pás, možná se vám protáhnou svaly na nohách a to bude tak asi všechno. A to vás nebude bavit celý život. Já když přijdu, pojďme ještě se vrátit, protože vy jste mi tak trochu nahrála. Mně se několikrát stalo, že jsem přišla na jogu a začali mě tam lámat. Jasně. Jo, přišli a říkali, ježiš, ty stojíš takhle, třeba na hlavě, no, jak to stojíš na té hlavě, prosím tě, a takhle, nebo most a tak podobně. Mě to strašně jako vadilo a hrozně mě to odradilo. Jo, říkám, no tak já teď jsem po operaci tady toho, teď ani nejsem úplně tak pružná v nějakých těch asánách, tak mělo by se to dít, je to správně, nebo to není správně? A opět je spoustu přístupů. V józe není nic špatně, nic dobře. Nedá se říct, že jenom jeden směr je dobrý nebo jeden směr je špatně. Základní pravidlo jsou moje pocity. Takže v tom se cítím dobře, i když ta poloha je jenom částečná, tak je to v pořádku. V čem se necítím dobře, není to v pořádku. A ten lektor, ať je sebelepší, ať má vzdělání indický nebo ne, nikdy nezná vaše pocity. Takže já říkám, že nejtěžší práce toho lektora je přivést toho člověka zase zpátky k sobě, aby věděl. Protože nemůže přece existovat předpis pro jogovou pozici pro všechny těla. To prostě není možné. Protože každý člověk je jedinečný, každý má jiný tělo. Ale jeden z těch přístupů je, že jeden předpis je pro všechny těla. Jo? Já tohle cestou nejdu. Já vím, já jsem u vás byla několikrát, já se přiznám, že vaše jogové lekce mě velmi tedy baví a velmi mě vyhovují. Já myslím, že tam je totiž ještě ten problém, taky jsem, když se začínala, jak my jsme stále tak jako soutěživý typy, ano, že jo. Takže my teď děláme, jsme v nějaké té asáně a teď stejně pořád, ano, což samozřejmě tak ještě si lámeme tu hlavu, což jasně, je taky jako velká chyba. A teď koukáme, tohle ona to umí líp, tak se, jo, a teď jo. Pořád jako ano, chceme soutěžit. Ano, ano. A to je zase ten úkol toho lektora. ano. Proto je tak důležitý a zavřít si skutečně ty oči a vnímat sebe. To je to nejdůležitější. My, jak se tady bavíme o tom, jak jsme už jako, tak jako skažený s odpuštěním, tak spousta z nás ani neumí být totiž sama se sebou. Ne. My se bojíme i tak jako se stišit, ano, a být jako sami se sebou, přesně, protože tak to neumíme. Ne. Čeho se bojíme? Toho, co by vyvstalo. Toho, co by jsme cítili. Toho, že třeba když si zavřu oči, tak zjistím, že mě bolí celé tělo. Toho, že když si zavřu oči, tak zjistím, že nežiju, co chci. Takže to přehlušuju vším možným, hlavně hudbou, fyzickým cvičením, běháním, ježděním na kole a já nevím čím vším, jenom abych nebyla chviličku sama se sebou a nezjistila náhodou, že to chci všechno jinak. Vy máte své studio v Bílině, ano, na náměstí. Vy tam praktikujete i různé masáže. Vy už jste třeba zmiňovala, že sem občas tedy přijede nějaký, je to váš guru? Ano, to bylo takové náhodné setkání. Je to indický ajurvédský terapeut, který se přestěhoval do Bíliny. Taková neuvěřitelná historka, proč zrovna do Bíliny. Asi Bílina je dobré město pro bydlení, já myslím, že jo. A propojili jsme se, protože samozřejmě ajurvéda a yoga jdou dohromady, to je součást, takže on u nás dělá ajurvédské terapie, nějaké rovnání těla a masírování těla, takže to se nám krásně propojuje. Jak moc třeba jsou právě důležité masáže? My to opět zase vnímáme jako takový nějaký jako luxus a i třeba zbytečný luxus, jakože si zajdu na masáž. Ne. Čím je ta masáž důležitá? Je to zase jeden z těch střípků. Někdo chodí jenom na masáže a pořád ho bolí záda. Takže je dobrý k tomu přidat nějaké cvičení, je dobrý k tomu chodit včas spát, je dobrý trošku si upravit stravu, je dobrý mít hezký vztahy. Takže zase ta masáž je jeden z těch střípků, který může, ale taky nemusí pomoct. No. Vy taky pořádáte různé jogínské výjezdy. Ano, ano. Tak kde jste třeba byli a kam se chystáte? Ano, yoga na cestách je skvělá záležitost, protože tam máme víc času, aby jsme se mohli věnovat, protože těch technik je velmi mnoho a má to jeden zásadní bonus a já vždycky říkám ženským, zase mluvím o ženách, ale i muži samozřejmě s námi jezdí, ale většinou ženy,
že po té józe prostě nemusíte domů. A to není nic proti vašim domovům, ale že prostě můžete nechat něco doznít, že vám někdo připraví jídlo, že můžete koukat do lesa nebo do vody, nebo kde zrovna jsme. Takže tam je ten bonus, že změníte ten stereotyp a že vyjedeme. Tak jezdím, jak už jsem říkala, Asie jde prostě k tomu, k józe samozřejmě. Teď je to všechno komplikovaný, víme čím. Takže já jsem objevila Čechy. Příští víkend jsme v Krušných horách, tady za rohem. Budeme cvičit na golfovém hřišti, tak se těším. Má být počasí. Kde budete? Na Cínovci? Na Cínovci. Mm-hmm. No. Jsem se tam vrátila po 10 letech, jsem tam začínala s jogovými pobyty a teď jsem přes Asii udělala velký okruh, abych zase objevila to, co mám za rohem. Ano, přesně tak. Tak se moc těším. A pak jedeme hned na Pálavu, tam už jsem po několikátý letos, to jsme objevili taky nádherný místo, zase ve srovnání s těma horama, je tady zase rovinka, teď v tom nádherném období, kdy bude sběr těch hroznů a vinobraní a tak, dovolím jim trošku vína, ale opravdu jenom trošičku. Takže letos jsou to hlavně Čechy. Uhum. Tak ono je hlavně i příjemný, vy jste teď říkala, že je důležité, že to tam doznívá. Tak, přesně tak. A že hlavně jste s lidmi, kteří jsou stejně naladěni. Přesně tak, přesně tak. Jenom ještě poslední otázka. Vy jste mluvila o tom, že těch stylů, těch praktik je celá řada. Ano. Tak s jakými bychom třeba měli začínat? S jakými praktikami? Určitě jsou to relaxační techniky. Každá lekce jógy, a věřím, že to tak je, bez ohledu na to, jaký je přístup toho lektora, začíná relaxační technikou, aby jsme se povolili. Takže to rozhodně je potřeba se uvolnit a rozhodně fyzické cvičení, tak to je důležité. Teď nechci to schazovat, jako že to není důležité, je, ale je to ta součást prostě nějakého toho balíčku, co yoga nabízí. No, protože já, když se třeba podívám na různá ta studia, ano, tak těch stylů jógy je celá řada. Jako, je to jenom marketingový tah, anebo skutečně mě tam na vinyasa józe naučí něco jiného, než tady na hormonální józe. To jste se mě zeptala úplně správně. Já jsem na to trošku už vysazená, hlavně když se mnou jde na pobyty někdo z Prahy a ptá se mě, jaký dělám styl jógy, tak hodně dýchám. Takže to tam rozlišujete vy v Praze. Jak jsem říkala, těch přístupů je velmi mnoho. Co lektor, to styl, tak najít si toho svýho správného. A já bych řekla, že na tom názvu ani tak nezáleží. Uzavřeme to tak, že yoga je opravdu jenom stále ta jedna yoga. Přesně tak. Já vám moc krát děkuju za to, co děláte. A přeji hodně štěstí. Děkuju moc krát za pozvání. Mým dnešním hostem ve studiu Ponte Reports byla Lenka Šuldesová.